pátek 3. června se v Životicích u Nového Jičína v tamním kulturním domě Obecník konala každoroční valná hromada akciového sdružení obcí a měst pro odpady, které sídlí na území zmíněné obce. Zúčastnilo se jí téměř 100% akcionářů, kterými jsou starostové 44 obcí a měst regionu Nový Jičín. Rok 2010 byl z hlediska výsledku hospodaření nejúspěšnějším v celé 20leté historii společnosti. Vedení předpokládá stejný hospodářský růst i v roce 2011. Zisk po zdanění v roce 2010 přesahoval částku 14 milionů korun. Akcionáři byli obeznámeni s dalšími kroky v rozvoji společnosti a následně také schválili zamýšlené investice, které jsou pro další provoz skládky nezbytně nutné. V nejbližší době nás samozřejmě čeká plnění těch věcí, které jsme si dneska schválili. Ten výhled toho rozpočtu nám dává nějaké možnosti v nákupu nového materiálu, ale myslím si, že hlavní, co je rekultivace skládky, která nás čeká. Co všechno vlastně taková rekultivace obnáší? Rekultivace obnáší v prvé řadě dobře připravit projektovou dokumentaci, vybrat samozřejmě na to firmu, peníze, jak jste slyšeli, na to máme rezervního fondu, takže stačí jenom dojednat s krajským úřadem, ať nám na to ty peníze uvolní, potom ve výběrovém řízení vybrat firmu, která provede vlastní realizaci skládky, no a potom na všechno samozřejmě dobře dohlídnout, ať to dopadne tak, jak to má. Na skládku v Životicích se dováží zejména komunální odpad, a to i z obcí, které nejsou akcionáři společnosti. Těch druhů odpadů, které se u nás skládkují, je poměrně dost hodně. Jo? Jenom v ceníku jich máme, bratru, možná nějakých 100, ale ty nejdůležitější, co jsou, které skládkujeme, tak to je samozřejmě komunální odpad od občanů a velkoobjemový odpad taky od občanů z těch jarních a podzimních svozů. V letošním roce by na skládku podle odhadů mělo být uloženo na 70 tisíc tun výše zmíněného odpadu. Díky kvalitnímu hutnění kompaktorem je možné na metr krychlový uložit